smyslů. 5. Dobrá, tak který máme smysl? Tak, sluch, mat, čich, chuť a smysl pro spravedlnost zazněl relativně pozdě, mírně stavu společnosti, ale když zůstaneme u těch fyzických, bylo to bezvadný. Jsou ještě dva, na který se velmi často zapomíná. Jeden, a počítá se velmi často taky mezi smysly, je ten smysl rovnováhy, to je to, jak jsme se bavili o tom vestibulárním systému. A další strašně podstatný pro házenou nebo všechny sporty nebo pohyb je to, co se týká mýho těla. Ten časoprostor je hodně směrem ven, ale... Jaký reflex? Jsi blízko, ale jmenuje se to jinak. Koordinace. Koordinace je na tom založená. Slyšeli jste někdy propriorecepce? Propriorecepce, nevím, jestli je na to nějaký český výraz, je to, že v těle na všech svalech, na všech úponech kolem všech kloubů jsou senzory, který mi říkají, jak je ten sval napnutý nebo povolený, v jakém postavení je ten kloub. Když zavřete oči a uděláte takhle, tak vím, že mám tu ruku nataženou, a když udělám takhle, tak vím, že jsem ji ohnul v lokti a otočil a přesto mám zavřený oči. To, co mi to říká, je propriorecepce. Propriorecepce. Takže když takhle sedíš a vyklepáváš si líka, tak cítíš, že se ty líka vyklepávají. A to je klíčový proto, že to je jedna ze součástí té pohybové zpětné vazby. Že když se rozhodnu udělat krok, tak ta propriorecepce mi říká, jak ten krok byl dlouhý, nebo krátký, nebo do strany, nebo rovný. To cítím, když budu mít zavřený ty oči. Takže to je to, hlava rozhodne, že mám udělat nějaký pohyb a ty senzory hlásí zpátky, jestli ten pohyb byl správný nebo takový, jaký jsem chtěl. A tahle ta jemná souhra je to, co dělá, co řídí ten pohyb. Takže já něco vnímám, třeba, že tam běží křídlo, že mu chci přihrát do trháku, takže vnímám tu informaci, rozhodnu se, že mu přihrát do trháku, ta hlava začne řídit ten pohyb a ty svaly a klouby, ty senzory dávají zpátky té hlavně informaci, jestli házím správným směrem, jestli házím správnou intenzitu. A takhle se to točí a takhle se to pořád dopravuje. Takže to, že se učíme v házení cokoliv, je vlastně to, že zlepšujeme tenhle ten cyklus. A o to se snažíme, že tyhle ty cviky nejenom, že posilují ty svaly, že zlepšují koordinaci těch svalů mezi sebou. Tam někdo říkal časoprostor, to je velmi blízko, takový ten timing té souhry. Ale hlavně, že dostávám zpátky tu informaci z toho těla do hlavy, kde to tělo je, kde se nachází. Jeden z hlavních důvodů úrazů a zranění je v tom, že v tom zápase nebo na tom hřišti udělám pohyb, který to tělo neznalo. To znamená, udělám nějaký pohyb, který se vymyká tomu, co to tělo zažilo. Jo. To znamená, to je jako, když půjdete po ulici ve městě a najednou tam někdo profrčí 160 prostě po ulici. Tak to je mimo to, na co jste zvyklí, neumíte na to reagovat. Takže těma cvikama učíme ten řídící systém, kde to tělo je, jak se nachází, jaký jsou tahy v těch svalech při těchto pohybech, aby to tělo vědělo, tohle je v pořádku, takhle to má fungovat, takhle ty svaly ovládá. Takže to je to co je dále budeme stejně, jako jsme byli na těch zádech a uděláme dneska to, co my si dělali v tom stretchingu, zkusíme obouma rukama, ty rozpaky, tady jsme se ukotvili, a zkuste nohy nahoru a teďka těma nohama udělat spodní půlku ciferníku. A zpátky, proti směru nohy, bezvadný. A teď si dejte ty nohy kousek za hlavu a prostě tam tu horní půlku ciferníku, jako za hlavu.
že někdo má problémy s rovnováhou u takového jednoduchého cvičení. A pak si představte, že o takovýchhle hráčů chceme, aby byli schopni se otáčet třeba v pivotu, když ho jich někdo drcne. Buď to nepůjde, nebo to skončí úrazem. Zvládli jsme to i nahoře, bez vaří. Zkuste. Jo. Ne. Tak jsme zkuste si udělat příčku. Tak, podepří zadek. A zkuste jednu nohu v té příčce. Příčka by měla být rovná. Tak. Jednu nohu pokrčit a pustit ji a druhou držet nahoře. Tak. Ta volná noha by měla být tady. Ne, takhle. Ale super, bezvadný tohle a obráceně tuhle natáhne a tuhle pokračuje. Jo. Tady už to jde vůbec. Jo. A úplně do zádu, tadyhle. Jo. Jo. Takže teď se snažíme v tom tahu, v tom napětí diferencovat. Měl bych být schopný v té svíce držet tělo, držet jednu nohu zpřímenou a tu druhou úplně uvolnit. Což je vlastně to, co děláte při odrazu. Jo? Při odrazu, tak tohle je pevný a tahle je volná nebo jde švihem nahoru. Takže dále, co to ještě je? Zvýšá jedna noha jde nahoru a druhou úplně puste. Takhle. Tak. Takhle ještě noží. Tuhle nahoru. Jo? To jsou srandovní cvičení, ale najednou myslí, že nefungují ani u těch dětí. Tak. Dynálkou, tak ještě jednou. Dáme si ty nohy nahoru a zkusíme rozpačit. Tady je to skoro dobrý. Tak. A teď zase nohy k sobě a jednu dopředu a jednu do zádu, natažený, jo, teďka. Bezvadný, super. Tady máme hodně práce ještě. To bude určitě bezvadný. Tady bych to typnul na nějaký domácí úkol. Bavíme se pořád o stejném. To břicho si zvyká držet zbytek těla a zvyká si na ty pohyby. Holky, bylo to úplně super. Chcete cvičit dál nebo to zatáhne? Nebo budete cvičit a zatáhne do toho kluky? To si vyber. Pánové, a když si vyberte, jestli chcete cvičit dál, tak můžete, jestli chcete na chvíli, tak to pánové, stejská se libová. Pojďte se blíž, tam nejste vidět. No. Tak a posuneme se trošku na stabilizaci trupu víc silovou. Tak, udělejte si dvojičky, lehněte si na břicho proti sobě. Tak. A jdeme do sporu, takhle na lokte, bezvadný. Tak. A teď se jenom chvíli vydržte. Tohle třeba by tady nemělo být. Jo? To je typicky slabý tělo, protože tady tady vidíte, že se vůbec nenarovná. To by měl být, tady by měl být vlastně rovný. Jo? Tohle je dobrý. Zvládneš pustit tadyhle záda malinký? Jde to? No, skoro. Takhle by to mělo vypadat. Dobrý, puste dolů. Tady si to taky pěkně vyhrbený takhle. Takže to je jedna z těch věcí. Když budeme dělat nějakou dobu takovýhle cvičení, taky tohle to bude za chvíli mnohem lepší. Drsnější cvičení
který začíná, když budete takhle v tom sporu, zvednu jednu ruku, plácnu si s tím kolegou a vyměním ruce. Jo? Neměl bych tady se takhle hodit, ty nohy by měly taky rovný, jo. Dobrý, už jste to rok. Jsme úplně na začátku a vidíme, že někde to nezvládám, jo. Takže v té metodické řadě museli bychom jít zpátky, museli bychom začínat těma cvičeníma, jako dělali holky. Zabralo by nám to několik týdnů a pak bychom šli tadyhle na to, protože tohleto, jak ty jsi vypadal, já ti říkám, a je to moje zkušenost, za pár let ti začnu bolet záda. Jestli tě nebolej už teď, ne? Tak to máš štěstí. A když to bude jenom bolet, tak to je relativně to lepší, ale ta bolest je známkou toho, že je tam něco blbě. Takže potom, když budeme chtít naložit, když budeme chtít opravdu posilovat, tak potřebujeme, aby to tělo prostě bylo, aby bylo pevné, aby to drželo. Uděláte takhle oporu na bok, loket. Tohle je bezvadný, tady to vypadá trošku líp. Tak. A teďka, kdo to zvládne, tak tu ruku nahoru tadyhle. A teďka, když to budeme dělat ve dvojici, tak já tě budu trošku šťouchat a ty drž. Dobrý, bezva. Pusťte to dolů. Takže to z toho statického, kdy se snažím fixovat, do toho dáme, a to je pro nácvik téhle techniky, když si to budete pamatovat, je to fajn, je kombinovat, a to je to na tom těžký, od statický výdrže, tu jsme dělali teď, po reaktivitu, to znamená v tom napětí, který tam mám, abych byl schopný ještě reagovat na to, když dostanu nějaký impuls venku. To je takový to typický, když jdu střílet ze spojky a jsem dole a chystám se vyskočit a teď do mě někdo drcne, tak nemůžu tadyhle odlítnout na stranu, ale musím cítit, že ke mně ten obránce jde, a když se do mě opře, tak já se musím zapřít proti tomu a stejně ale vyskočit. Jo? Takže to je reaktivita v tom napětí. A to nejtěžší, co přijde ještě potom, je explozivní síla. To znamená, to je takový to, když se třeba skáče z půlmetrový švédský bedny jenom z toho vrchního dílu na zem a odrazit, nebo z lavičky dolů a odraz. Jo? Taková ta rychlá reakce, ta pliometrie. Takže v konečném efektu bude tady hodně silnej na břicho. Když si se držel docela rovně, to zvládneš, tak já to s tebou ukážu. Udělej takhle na tom boku, na tuhle stranu. Já chvíli ti zatlačím dolů, drž proti mně. Bezva. A teď dám 3 krátké impulzy. Drž proti tomu. Bezvadný, super. Jo. Takže nakombinovat tohleto statickou výdrž, to zpevnění, potom, když přijde nějaký impuls, tak aby to tělo bylo schopné se rychle bránit, vnímat ten tlak a bránit se proti tomu. A to v tomhletom dělat nebudeme na tom boku, ale když se to udělá třeba v kliku, můžeme to udělat v kliku, to zvládneš, ne, to zvládneš, děkuji. Ty to zvládneš v kliku. Uděláš klik, nejdřív bude normálně, pak já na tebe trošku zatlačím do zhora, dám ti nějaký impuls a ještě pustím, tak to bude končit tím, že uděláš ve výskoku 3 výskoky. Takže to je začátek, on by měl být tadyhle rovnej, teď na něj zatlačím, ne drž nahoře, jenom ten sport, drž, tak. Teď zatlačím trošku pulzy, drž, bezvadný, se nedejnu a teď zkus se 3krát odrazit rukama. Odrazit. Bezvadný. Jo. Taky jste viděli, když šel do toho odrazu, jak najednou se to tadyhle srovnalo, udělej to ještě jednou. Ono totiž jinak to nejde, bezvadný. Takže to jsme u toho, že vlastně jenom ta technika toho sporu je blbě, jak byl vyhrbený. Ale v okamžiku,
kdy je nárok na to tělo mnohem větší, tak ono ani biomechanicky není schopný to udělat a jde okamžitě do správné pozice, že je narovnaný. Takže tady v tom hrubu by to vůbec nebylo. Takže to je to, jak může vypadat ta metodická řada od toho nejjednoduššího po tu nejsložitější. Jo. Začátek je úplně takový to zvykání si na to tělo, to znamená ty pohyby, jak jsme dělali tady s děvčatama, potom ty výdrže statický, potom ta reaktivita, kdy k tomu přijde nějaký impuls a potom případně ta explozivita, tak jak jsme to dělali takhle s těma klikama. To je věc, která metodicky, když ji takhle postavíte, tak jste na tu házenou připravený úplně super. V podstatě na všechno, co je tam zapotřebí. Ale podstatný na tom je nepřeskakovat ten začátek, který jsme tady dělali s těma děvčatami. Takže to je k tomu, já udělám krátkou přestávku teďka. Jsou k tomu, co jsme si říkali na ten úplný začátek, jsou k tomu nějaký dotazy? Je před tím stretchingem vlastně potřeba nějak zahřát to svalstvo, protože když to vykládali, ne obalit se kolem kamen, ale... Ne, rozumím. Záleží na tom, co je potom. Jo. Ten vlastní stretching je vlastně zahřát. Ono stretchingu je spousta druhů, je statický, dynamický a já nevím co všechno. Tak, jak ho tady ukazoval kolega, byl, aniž bychom se domlouvali super tadyhle na to, co jsme chtěli dělat, byl statický, že v podstatě natáhnu trochu ty svaly. To tělo biologicky má jeden princip, tělo samo o sebe chce být líný. Jo. Řada z nás to zná, já teda musím se přiznat, to pocituju často. Prostě tělo biologicky se snaží, aby dosáhlo maximálního efektu s co nejmenším výdejem energie, nebo aby to co nejméně bolelo. To je biologický princip. Když budu mít jenom jídlo doma v lednici na oběd, tak nebudu přehazovat uhlí nebo kácet stromy, protože... Jo. Takže vydržet s tím, co mám, prostě co nejlíp. Jo. A následkem toho, to, o čem jsme se bavili, že ta propriorecepce, když tomu tělu nedávám ten pohyb v celém tom rozsahu, tak ta propriorecepce neví, že ten pohyb je vůbec schopný. Takže ho nebudu dělat, protože venkoncem jsem ho doteďka moc nepotřeboval. Když přijdu na trénink, tak mi tam otravuje nějaký trenér, ale jinak v běžném životě vyjdu z domova, sednu do auta, maminka mě odveze do školy, přejdu přes chodník, sednu si tam, pak mě přivezou, odvezou k babičce a teda prostě pohybu není moc zapotřebí. To tělo si zvyká na to, že se nehejbe. To znamená, omezuje rozsah toho pohybu a vyřazuje ty svaly, který tím pádem nepoužívá. Takže už jenom to, že udělám stretching a že se protáhnu kousek za tu hranici, kterou používám běžně, tak já říkám za A tomu tělu, pozor, tehle pohyb ještě o tebe budu chtít. To znamená pro to řízení. A zároveň ale, když tomu řeknu, já budu chtít tehle ten pohyb od toho svalu, tak to tělo reaguje tím, že prostě do toho svalu pustí krev, takže stretchingem se krásně zahřeje. A když se udělá ten stretching dynamický, to znamená to, čím jsme navazovali tady s děvčatama, že potom do toho stretchingu přidám i tu koordinaci pohybovou, tak můžeme udělat stretching, že pro nás končí trénink. Jo. Že opravdu to bude záhod. Aniž by se nikomu něco stalo, ale bude to takový posilování, že pak ty lidi 2 dny bude bolet tělo. To samozřejmě není cíl, jo. Ale ten stretching funguje takhle. Jo. To tělo je tak jako propojený, že i kdybych nechtěl, když udělám pořádný stretching, jak budu zahřát. Ale z největší pravděpodobností, když ten stretching bude statický, tak jak jsme ho dělali tady, tak budou zahřátý ty svaly, ale nepoužívám přitom trénink toho řídícího systému. Jo. V tom jsme pokročili dál, když jsme začali dělat tyhle věci s nějakým tím pohybem a s rozsahem. Ještě k tomu nějaký dotaz? Václav? Já vám děkuji, nebo vás zdravím. A jenom k těmhle cvičením, z mého pohledu to jsou velmi důležité cvičení. Mě provázely velmi